Slovaňácká expedice na Mount Everest. Nyní jsem v 5000 metrech a cesta je stále těžší a těžší. Nyní jsem v 6000 metrech. Už jsem skoro úplně unavený. Nyní jsem v 7000 metrech. Dokonce mi zbývá skoro necelý 2 kilometry. Už jsem v 8000 metrech. Už budu skoro na vrcholku. A zvládl jsem to! Jsem první Slovaňák. Tady děláš? Já jsem tady byl dřív. No, nebyl. To já si víš. Nešťastný případ. Křičte. A křičte. Ten Everest vzal. Oj, pak nemám přespat dolů. Kurva, co bys? Zase nějakého kreténa schodil. No co? Myslel si, že je tady první? Jsou tvojí. Tak to je. Kurva, Slovan. Tak to ti gratuluju. Jo, díky. Teď ho jdem zabít. Kurva. Na Slovan. Jsi živej? Zastaraný, jo. Jsi živej. Hodím na něj šutr. A je dead. A teď musíme vylej spát. Zastaraný Slovaňák. Dělejte. Dělejte, lídej kuji. Tak běh. Asi jsme neměli toho Slovaňáka strčit dolů. Tam ta strana byla lehčí, a ten Slovaňák to dokázal. Ten Slovaňák tady byl hnedka. Už jsem nahoře. Slovan zastaraný. Já jsem Slovaňák. Kvůli němu jsem tady já. Vy jste schodil mýho kámoše. Tak Slovaňáka. Ty taky zaschodil. Já jsem Slovaňáček. Tam to byl můj kámoš. Slovaňák. Ty se taky schodil.